přátelé, kamarádi. Tak dneska vyrážím na výlet sám, je dopoledne. A je to takový one man show, one man trip. Sice počasí nic moc, je docela zima, fouká. Ale vybral jsem si dvě místa, kam bych se chtěl podívat. Jeden je Vápencový lom a druhý je hranice mezi Moravou a Českem. Takový zajímavý místo. Takže uvidíme, jak to tam bude vypadat. Uvidíme, jestli tam vůbec dojedu. První jedu k Vápencovému lomu. Směrem na západ od Brna. Takže vyrážím, jedu na lehko. Sice jsem si vzal dneska s sebou drona, ale nevím, jestli budu lítat, protože docela fouká vítr, ale beru ho vždycky jako takového svého kamaráda na cestu. Takže dneska jedu sám bez Ilonky, má nějakou práci. Jsem se konečně vymotal z Brna a jedu tady naši starou známou cestu a zastávku u Brna Rosice. Našel jsem, vždycky hledám nějaké místo, kam bych se zajel podívat, a našel jsem bývalý Vápencový lom. Teďka přesně nevím, jak se jmenuje ta obec, ale to samozřejmě potom řeknu, jak přijedu na místo. Mám to uložený v navigaci podle souřadnic. Mělo by se dojet skoro bezprostředně k tomu, nějakých 200 metrů předtím. Aktuálně to mám 60 km do cíle cesty. Provoz je docela hustý, i tady v Rosicích. Na počasí samozřejmě žádná hitparáda, jo? Teď mě to ukazuje 10 stupňů, ale když jsem vyjížděl od domu, tak bylo 6 stupňů. Tak jsem se samozřejmě náležitě oblékl a jedu si dneska takhle projet sám po dlouhé době. Vždycky jezdíme ve dvou, mám rád ježdění ve dvou. Ono samozřejmě i člověk, když jede sám, tak zase je to úplně něco jiného. Je to úplně taková jízda na lehko. A jde vidět, že nejsou úplně sám na motorce, tady motorkář projel. Takže mám dneska vybraný dva body, udělám si takovej výletík do 200 km, takže paráda. Musíme využít každé volné chvilky, a i když to počasí není úplně super optimální, tak se přece jenom jezdit dá. Takže teď jsem absolvoval nezbytnou zastávku na benzínce, natankoval benzín, protože už jsem byl skoro na nule. A přijel jsem do zastávky u Brna a je tady docela slušná kolona, a vůbec nevím, co se děje, jestli je tam semafor nebo o co tady jde. Jestli se zase něco kope, tady na té trati se furt nepřetržitě něco dělá, to nemůže být nikdy jako otevřený, aby to jezdilo. Jinak jsem objednal boční větrné deflektory k plexisklu. Samozřejmě z AliExpressu, protože když jsem se díval na český servery, tak tam to stálo 2500 a bylo to absolutně to stejný. Takže jsem to objednal v Číně. Mělo by to dojít do 15 dnů, takže uvidíme. Začátkem listopadu, takže snad to ještě letos otestuji. A na srazu jsme vlastně s klukama různě diskutovali ohledně větrné ochrany, takže nejsem jediný, kdo to řeší. A byly různý názory. Jeden mě ukazoval vysoké plexy, teďka nevím přesně od jaké značky, že je to super ochrana. Druhý zase naopak mě říkal, že nižší plexy než originál k Hondě, že vlastně tím to nefouká. Takže docela zajímavý názory. Rozhodl jsem se prvně objednat vlastně boční deflektory, otestovat je kompletně s deflektorem, který jsem namontoval tady do středu. A uvidím dál, jestli to nějak pomůže, nepomůže. Aspoň udělám nějakou nezávislou recenzi. Nejsem typ člověka, který by si cokoliv koupil a řekl, jo, to je super, všichni si to kupte, protože jsem si to koupil, tak v žádném případě. A snad třeba tím někomu pomůžu. Takže uvidím, až to dojde. Namontuju to, jestli to bude pasovat, samozřejmě dám odkaz pod video. Udělám na to takovej testík. Takže podzim už je v plném proudu. Tak se nám to tady všechno vybarvuje. A provoz je docela v pohodě. Trošku jsem se bál, že tady v téhle oblasti budou mlhy, což nejsou, to jsem jako velice rád. Akorát samozřejmě fouká jako zase nějaký boční vítr, ale dneska jsem se náležitě oblikl, takže mě to nějak moc nevadí a jedu sám a jedu na pohodu.
užívám si to. Podzim vůbec nemám rád, že je to konec, jakoby, že léto skončilo a čeká nás jakoby dlouhá zima, hned je tma, tak je to takový prostě na nic. Ale takhle, když je to barevný a neprší, tak dejme tomu. Tady pomaličku se blížím k Třebíči. A docela hustý provoz, je to tady fakt jako docela našláplý ta cesta, že se ani extra předjíždět nedá, ani se mi moc jako riskovat nechce. Je přece jenom si jako výletuju, takže... A fouká teda silný vítr a je kosa, no. Prostě já co jsem čekal, že? Takže cíl je za chviličku nějakých 19 km. Ani jsem si dneska nebral sebou nějaký vaření nebo nějaký oběd. Prostě vzal jsem si čaj do termosky a jednu oříškovou tyčinku a plechovku Coca-Coli. Samozřejmě, kdybych cokoliv chtěl, si můžu po cestě kdekoliv koupit, že nejsou někde v Africe, takže jsou tady prostě u Třebíče. A i vláček tady mě zastavil, takže dneska ta cesta je taková lehce zdlouhavější. Ale co se dá dělat? A vidím před sebou další motorku, takže nejsem jediný blázen, kdo takhle v takovým hnusným počasí jezdí. Což je dobře, ať lidi užívají. Takže dvouvagonová souprava nám projela. Takže tady právě přijíždím do Třebíče. A tady Milan Páleník, tím ho zdravím, mě doporučil tady výběrové uzenářské speciality. Tady opravdu spousta lidí, Milane, tak už jsem to našel, to místo, akorát tady dneska zastavovat nebudu. Ale díky za tip a v podstatě, kdo by chtěl dobré uzeniny, tak mě Milan říkal, že tady mají perfektní klobásy, snad 50 druhů. Takže takovej námět na zastávku a na ochutnání, proč to neskusit? Já jsem to teda ještě neskoušel, ale prý jsou výborný. Takže tady v Třebíči uzenářské speciality, stánek. Takže takový tip na zastávku. No a já pokračuju dál. Tak teprve teď začíná ta správná cesta, protože jsem vyjel z Třebíče úplně jinou cestou, než jsem kdy jel, takže tady jedu poprvé, tak teprve teď začíná výlet, protože do teďka to byla cesta, kterou známe už. To jste měli na spaměť, prostě transitní, každej, pokaždý se jede z Brna na západ a ne na dálnici, tak se jelo na Třebíč a tam dál. Cestička, po které skoro nikdo nejezdí. A za 4 km by tady měl být ten lom. Takže to jsou zvědavej. Protože ono najít asi nějaký příhodný místo, dává mi to čím dál víc práce, hledání, používám úplně všechny možné metody. Snažím se aspoň dát nějakou takovou cestou najít nějaký tipy na zastávku. No a tady je to pěkný, tady je hezký asfaltík. Krajina krásně zelená. Furt si pohrávám s nastavením kamery. Minule jsem točil na 4K v 10 bitech, teď jsem to nastavil tak, jak jsem točil poslední dobou, na 2,7, takže uvidíme, co z toho vypadne. A vlastně zjistil jsem, že když mám kameru nastavenou na 2,7, tak nenatáčí v 10 bitech. Jo? Ta funkce funguje až od 4K a výš. Zas tak moc tomu nerozumím. Jako, myslím si, že trochu tomu rozumím, ale nejsem úplně ultra odborník na tady ty videomódy, beaty. Samozřejmě se o to zajímám, protože mě natáčení baví. A hlavně každému, kdo si pořizuje kameru a chce ode mě nějakou radu, říkám, že základem je střih, stříhací program. Stříhat. Tak je krásně voní dřevo. A tady takový rybníček dole, aha. Taky pěkný. V každém případě, že to bude dobrý místo, dalo by se tam příští rok udělat nějaký zase náš oblíbený piknik, kde bychom se s někým potkali, případně něco pogrilovali a povykládali.
a jsme v Nové Vsi, takže už si to pamatuju. Ten lom je Vápencový lom v Nové Vsi, kde jsem se díval na víc míst a už se mě to plete. Takže by tady v Nové Vsi nebo za Novou Vsí se měl ten lom nacházet. Souřadnice mám dané přímo k tomu a je to ranč Vápenka, takže to si myslím, že jedeme asi dobře. Aha, tak tady přijíždíme k ranči, tady je spousta koníků, to je nádhera. Mají na sobě takový dečky. Takový lehký offroadíček. Tak, lom by se měl nacházet asi tady někde. Tak jsem slezl z motorky, dívám se, jak to tady vypadá a vidím, že ten lom je tady dole za křem, takže budu se muset vrátit. Že jsem přemýšlel, že bych vyjel sem nahoru. Ale to není to správné místo. Lom je tady dole. To je součástí asi toho ranče. Jo, takže se vrátím nazpět. A projdu si to. Tak jsem tady dostavil na takovým příhodným místě. Zatáčce. Na to nikomu nebude vadit, protože dál je tady cedule zákaz vjezdu. Jak autům, tak motorkám. A vlastně cesta k lomu je asi přes tenhle ranč, takže jdu se prozhlídnout, to je tady spousta koníků. A takhle klidně oni si tady papají. Tak teď jsem prožil docela zajímavou scénu. Nenatočil jsem ji, ale zaútočilo na mě asi 5 psů. To je horší jak v Rumunsku tady. No a zdělal jsem helmu jak je kosa. A jdu tady, blížím se k lomu. Soukromý pozemek, že nevím, jestli se k tomu dá nějak dostat. No, přicházím k lomu a tady docela i takový jakoby kemp. To jako koukám. Takže ono někdy si člověk myslí, že je to opuštěný lom. Ale není to taková pravda. To je normálně rekreační takový místečko. Dronem nepoletím, protože je zima, to bych ani nenastartoval. A takovýhle pěkný lom. Je nějaký povoz rozbitý. Jak z nějakého westernu tady. Týpí. Na skokánský můstek. Voda teda nepůsobí moc křišťálově čistě. Ale možná je to strašně hluboký, proto tam není, vidět dolů. Tady vlastně i písečná pláž, takže pozvolný vstup do vody. Bezprostředně až sem se zajet nesmí, možná po dohodě s majitelem by to asi šlo. Protože je to tady fakt jako nějaká jakoby osada, nějaký kempík. Vypadá to zajímavě, kdyby jsem tady nebyl. Je tady vlastně taková krásná písečná pláž, to jako čudím. Žralok rozkousal surf.
a pozvolný vstup do vody. Takže toto je vapencový lom. Nová ves. Jeden z možných typů, jestli v létě to tady nějakým způsobem funguje jako pohoštění a koupání. To jsem nějak nezjišťoval. A to člověk vidí, že najde lom a přitom to není opuštěný. A tady je hospoda. Takový rančo ruský. Ještě trochu bojím, že mi zase přepadnou ti psi. A tady je to až takový hřiště stylový. Počky s koňským sedlem. Já jsem si to tady krásně prošel. Paní jezdí na koníkovi tady za mnou. Dám si čajík a pomalu se asi budu vracet domů, protože k tomu druhému místu nedojedu. To je odsaď asi 40 km a není zima. Takže se pomalu budu vracet. Ale aspoň taková zajímavá zastávka. Takže dám čajík. Drona jsem si vzal tradičně na výlet sebou, to nepoužiju. Jo, tak zajímavý místo. Nová věc. Když si člověk dá helmu, tak hned je to lepší, když člověk nemám vlasy, tak není taková zima. A už běžou moji kamarádi psi. Takže nejvyšší čas odsaď odjet. Už jedu pryč. Takže lepší odjet pryč, než se nechat. Takže i takový vzrušení tady kousek za Třebíčem. Takže jsem vybral jinou alternativní trasu, nepojedu tu stejnou, jak jsem přijížděl sem, abych nejezdil furt dokola a pojedu trošku jinudy. Podle navigace jsem si vybral takovou zážitkovou, takže to nebude ani po dálnici, ani po téhle hlavní cestě. Takže uvidíme, kady mám mě to povede. Takže z Třebíče vyjíždím úplně jinou cestou a pojedu zase trošku jinak k domovu. Je to tady krásně barevný a skoro nikdo nejede. Takže je to fajn takhle se brouzdat krajinou, poznávat nové místa. Měl jsem vybraný ještě jeden bod, česko-moravskou hranici. Udělaná taková prostě zajímavost. Kam se pojedu podívat příště. Dneska už bych asi zmrzel, protože mě byla jak ve vteřině, samozřejmě jak se člověk vysleče, vzdělá si helmu a nemá vlasy a já myslím si, že i ti, co vlasy mají a nemají čepici, takže prostě když je venku 6 stupňů nebo 4 je takový syrovisko, tak prostě až si člověk rozepne bundu, což je úplná blbost, tak hned jakoby ho ofoukne. Ale když jsem se oblíknul, dal rukavice, topeníčko na ruce, takže pohoda. Takže je furt co poznávat, což je fajn. A už teďka po cestě, když jsem jel, tak jsem tady viděl spoustu takových zajímavých malých rybníčků, které v podstatě skoro možná nejsou ani na mapě. A nebo jsou, ale člověk je přehlídne. A některé vypadají fakt jako zajímavě, mají tam různé takové posezení a hezký příjezd k tomu. Takže takový hezký místečka taky, jo? Že to nemusí být vždycky jenom lom, ale i takový rybníček, hezky upravený. Samozřejmě ne všechny. No teď mě tady ukazuje silnice nepřetržitě, že tady je slepá cesta, že se dál nedostanu, takže jsem zvědavý, jestli budu schopen tady odbočit. Navigace mě tam má vede, mapy mám všechny aktuální a co tady máme? Budišov. Pak se tam nedá projet.
Po. Takže nakonec jsem to musel trochu objet. No a pokračuju dál tady v cestě, kde jsem nikdy nejel. A kde těch aut jezdí taky málo. Tady je celá zastávka v Puli. Nárameč. Tady je takový pěkný rybník. Zajímavý, že je výš jak ta obec v určitým bodě. Že kdyby se cokoliv stalo, tak to tady bude všechno zaplavené. Takže tady projíždím krásnou krajinu. Je zajímavý, že to tady neznáme. Ale je fakt, že všechno člověk nemůže mít proježděný. A dá se furt vybírat různých cest. Ale asfalt je pěkný. Cesta je trošku užší. Skoro nikdo tady nejede. A krásně to tady voní lesem. A je to tady pěkný. Barevný podzim. Okres Žďár nad Sázavou. Zajímavá stavba, jestli to byl nějaký mlýn. Přijde mi to jako nějaká taková chatová oblast. A je to pěkný tady. Někdy člověk vymýšlí složitě cestu a ona se v podstatě vymyslí sama. Právě přijíždím do Velké Býteše. Tady už to přece jenom trošku znám. Takže už se orientuji. Všude zpomalovací semafory. A všude se něco kope. Tak co zase máme tady? Na rozbitou silnici. A tady křižují různě vlastně D1 dálnici a jedu si to tady po takové krásné opuštěné cestě a ne po té šílené dálnici. Právě jsem minul 9 křížů, legendárních 9 křížů. A pomaličku se přibližuji k domovu. Mám to dom nějakých 30 km a taková krásná krajina tady. Takže jo, pomalu a jistě se přibližuji k Brnu. Vlastně, jak jsem říkal, jdu tady podél dálnice. Právě jsem projel Ostrovačice. A hodnotím dnešní výletík jako dobře. Sice lom byl menší, byl pěkný, ale byl vstup přes soukromý pozemek. Takže jak to funguje v sezóně, jestli je zdarma, nebo jestli se něco platí, to nevím. Nepříjemní byli ti psi. Prostě tady by byla Ilonka se mnou, ta by zešílela. Útočili na mě, jak když jsem tam šel, tak i když jsem odcházel, tak už to nebylo tak hrozný, ale není to nic příjemného, člověk nikdy neví, co ten pes udělá. Takže jo, mějte se všichni krásně. Zase u nějakého dalšího videjka na nějakým krásným výletě. Užívejte, cestujte a zase někdy příště. Ahoj.